Takže ahoj, my jsme tady 3 a zdravíme vás, protože chceme, abyste byli informovaní a začínáme náš první vlog. A vlastně bude to ten nejlepší vlog. Ahoj, to jsem já tady vidět. Ahoj. Já jsem ten vlevo. A já jsem tady ten vpravo, který není vidět. Já jsem samozřejmě ten uprostřed, který někdy vidět. Právě jsme tady v nějakém městě na Slovensku, ne, na Moravě. Morava je to. A Kopřivnice nějaká? Říkám to správně. Jo, a je to taková díra. No. Jsi zapomněl dodat. Ne, je to tady pěkný. Tady mají takovej, ale koukněte, já vám tady ukážu takový žlutý plot, tady mají i. No, to je největší plot tady té celé Kopřivnice. A mně se hlavně líbí tyhle lampy, protože tyhle lampy jsou fakt strašně žlutě nádherný, ano. A tak to byl náš první vlog, tak čau. Tak to užili, doufám, dejte nám like, odběr. A ahoj. A zatím čau. A nějaký koment pěkný. Koment hezký, ano.